Mašina je od jednoho pána z Malobratřic. Žádný velký rozpravy. Co se týče účasti, jsme tady celý tým, jako jeden za jednoho, všechno za druhého. Takže jsem říkal asi v loni, když se něco pokazí, mě je to za zlý. Je to ženo, ženo! Hodlem, hodlem, hodlem! Thank you.
Na zeď, na hlou a pokud to trošku, já jsem pak viděl na zádech.
Nějaký potlesk? Tak jako jsem si říkal. A nejdou kříže. Tomu bych chtěli dneska. Kohout myslíš, jo? Ne, Martino. Oši, pijeme i my. To ženej. Ženej mají ostrý. To máte se mnou, ne? A jedna, činí to prosím, tady jedno. Já si dám hodně, někdo dá tak tlačí, tam to chce, jaká. Nějaký potlesk pak taky, jako kulisu. Ale jak za to máš ještě můj místo? Rozhodčí mají nepoděkovat, jak jsme tady na herce, jako říkali. Ty se ani rozhodčí nepoděkoval. A jo, jo,